První FC Slovácko v prvoligovém utkání se Slavií Praha zahrozilo už ve druhé minutě, kdy hlavičku Šumulikovského vyrazil gólman Rakovan na roh. Další šance ale patřily hostům, kteří se neustále tlačili před domácí branku. My jsme věřili, že dneska na Slovácku můžeme uspět. Já si myslím, že možná je to zní paradoxně, ale podle toho výsledku, který nakonec je stanoven, takže jsme k tomu neměli daleko, abychom uspěli, protože jsme to byli určitě první my, kdo šel do velkých, řekl bych, 100% šancí v podání hlavně Štěpána Koreše. Bohužel to zase to skončilo tak, jako v poslední době to je u nás obvykle. Domácí nicméně podnikali neustále nebezpečné protiútoky. Do největší šancí se dostali Kuncl a Došek. Branky se však 4000 promrzlých diváků dočkali až ve 37. minutě. Košuta ve vápně hostů stáhl k zemi Neves a kopala se penalta. V míči se postavil Kerber a s přehledem poslal Slovácko do vedení 1-0. Už jsem dostal několik SMS-ek od i našeho managementu, že to je velmi diskutabilní zase situace, takže rád se na to podívám. Vedením Slovácka nad Slavií 1-0 skončil také první poločas. O vyplnění přestávky se postarali zástupci fotbalové asociace, kteří na trávníku představili trofej pro vítěze Gambrinus ligy. Ta putuje po stadionech těch oddílů, které ještě neměli tu čest zvednout i nad hlavu. Vstup do druhé půle měla lepší Slavia Praha, ale v brance domácích čaroval Dušan Melichárek, který v 52. minutě zneškodnil jasnou šanci Juhara. O chvíli později udeřil domácí kanonýr Libor Došek, ten si naskočil na přesný centr Kuncla a Slovácko vedlo 2-0. Domácí si ještě v závěru vytvořili několik dobrých šancí, zvláště Petrova hlavička zle vystrašila hostujícího gólmana. Třetí hřebíček do rakve hostí však zarazil až ve druhé minutě nastavení střídající Volešák. Po centru trávníka stanovil konečné skóre zápasu první FC Slovácko Slavia Praha na 3-0. Nerodila se ta výhra jednoduše, protože zejména hráči rychlostní typy Slavie nám opravdu dělali problémy a Dušan Melichárek reflexivně vychytal dnešní výhru, i přesto, že dneska byli střelci 3, tak dneska ty střelci byli ve stínu Dušanovu Melichárku. Slovácko vyhrálo, protože naše chyby využilo. Nebylo zase až tak přehršlé. Já si myslím, že zase Slovácko hrálo dobře, poměrně dobře, hrálo bojovně to svoje, tak si zase tak tolik šancí jakoby nevytvořilo. My jsme měli určitě čistější a vyhrálo, protože oni naše chyby využili a my jsme jejich chyby nevyužili. U 15 kolech 19 bodů, tak to jsme si takhle nějakým způsobem představovali, hlavně pro ten klid, pro další práci. Protože jsme v létě, jak víte, nastavili nějaký metr trochu odlišnější a nejde jenom prostě bavit se o koncepci a o herním stylu, ale jde o to, aby jsme sbírali i body, což 19 bodů je v tuhle chvíli asi tak to, co jsme mohli dosáhnout.